tady je takovej kocourek krásný, ale tenhle ten dost mluví. A ty to tady hajá. Jaká kotička. Ahoj. Ty jsi takový, takhle si tady ležíš. Tady to je takhle krásný, podívej tě k tomu. Ahoj. Ty by si se chtěla hladit, jo. Takhle by si se chtěla hladit. No ty jsi, ty tady takhle spínkáš. Ty jsi taková, no by si se chtěla pořád hladit. Hele, neberte se hlavně, zase jako předtím, jo? Jo, tady tam je nějaký jeden taky. A tady takhle slovenku. Je někdo mňauka? Mňau, mňau. Počkej, nespadneš, prosím tě. Ježišmarja. No, tady mají takový výběk. Počkej, já si chci tam někoho. Jo, tam je nějaká kočička. Ahoj. Kdy se náma? Ty jdeš za náma, jo? No tak pojď k nám. Počkej, to sem skočíš? No já vím, já už tě hladím, neboj, nepřestávám. Ahoj, pojď. Jsi sem skočila? Fakt sem skočíš? Neperte se. Ježišmarja. Ale ne, nesyč na ně. Nesyč na ně, oni jsou taky hodní. Sůšu, týču už nemám, příště přinesu, jo? Příště, no už nemám, no. Nemám, promiň, no, jo. Ani mě nekousím, prosím tě. No vy jste roztomilý kočičky tady, to máte to tady tak květně. Mě nukáš nohu? Takový krásný to tady má. Koukni. Tady tam je taky nějaká kočička. Jedna zrzavá, druhá zrzavá. Tady je jako v nebi. Ahoj. Jo. Ty jsi taky takovej mutláček. Jo. Ty jsi roztomilá. Tam nemají záchodky čistý. Je to tak strašně krásný. No. Tady je jedna papa. Je to dobrý, jo. Tady ještě někdo někde spínka? Ty si tady takhle nuchňáš, ježiš, koukaj tam voca slou. Tak já jdu. Ahoj děti.